lomeno Mazeit. Není tady. Jo, už tady je. Tak pojďme jít do party. Joini se. Jo. Pardon. A dáme tady bulduháce. Já se zde všem, že přede mne. Tak když používá, hele, tady to funguje jinak, tady nejsou heady jak na Claplay. A což. Ale to nevadí vůbec. Takže tady se prostě nedáte tak insta heal, dobře. Kámo, tady nemám tu lávu vedle vody. To co je za divnosti? OK, GGS.